Je tomu tak, Vánoce jsou tady. Do Fazmofobie nám konečně přibyl update vánoční a myslím, že to je docela dobře poznat tady u nás v kanceláři. A je tu spoustu sněhu, což má navodit atmosféru a za mě skvělá. Máme tady sušenky, mlíčko, nevím, co má mlíko společného s Vánocem a každopádně, dámy a pánové, tady vítejte u dalšího videa z Fazmofobie a tentokrát tady máme svátkovou událost 2023. Máme tady pár úkolů, který když splníme, tak získám trofej a identifikační kartu, která nevím, co znamená, ale asi ji chci. Tak, o, máme krásně vyzdobenou dodávku. Škoda, že barevný světlíčka moc nemám rád, já mám nejradši bílý. O, cože? To jsem asi nezanechal já, nebo? Ne, to je jenom design. Škoda. Můj úkol je najít nějaký tři záhadné věci, co si? Hledám nějaký tři záhadné součástky, nebo něco takového. Máme nekonečný mega rychlej sprint, takže myslím si, že nebude to na tak strašně dlouho, sice ta mapa je obrovská, ale... Tak začneme pravým křídlem. Vůbec nemám tušení, kde a co hledám, ale co jsem viděl, tak to bude nějaká pistole. Sněhulák. Ukazuje někam. Sem? Tak mám první část. Pakliže tu je sněhulák, tak to znamená, že vlastně hledám jenom sněhuláka dalšího. Líbí se mi, že to nebylo jen tak položený někde náhodně, že to prostě bylo udělaný víc jako s láskou. Ty p***, jsem se kurva. A už jsem prošel, tak 60-70%, tady seš, ahoj, a jaký šťastný. Co to je? Každopádně si to beru, měj se. Ano, nazdar, děkuju. A jdeme ven. Zatím se mi to challenge líbí, je to takový oddechový, prostě nemusím nic řešit, je to fajn. Je dobrý, že ty tvůrci dělají něco i proto, aby jsme nemuseli furt dělat to samý dokola. Čau, to si děláš hezky. A s tím se nějak dá mířit, nebo? To si děláš. Ježiš, to je skvělý. To je všechno prostě. Já tady budu střílet sněhuláky. Ty vole, vás tady je. Mně se líbí, jak tady tam jsou chudáci, ty brďo, tohle je šikana hrozná. No jo, no, život je takový, musíš se s tím smířit. Jednou ses narodil sněhulákem taky zemřeš. A bom! Bom, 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 aha, 32, 36, jde ještě, no jo, no, za dvířkama se mi budeš schovávat, schovávat, co si děláš, to je takovej parchant, no jo, Ježiš, jsem se lekl, co je. No to jsem to splnil, pohoda, jedeme. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest ještě. No dobrý, tak jdeme postupně. Pium, pium, pium. Tyva, tady je. Bum, tady ještě jeden. No, no jasně, ještě pod autem se schovával. Jak je to možný, když jsem se sem koukal? Neuvěřitelný. Jo. Tak, a jedeme dál. Tak, další mapa, další zdlouhavý střílení těchhle sněhuláků. Ty vole, tady jich je venku neuvěřitelné množství. Všich pár mám, ještě to chce ale mnohem víc. Špatná odbočka. Grafton Farmhouse. Pod dodávkou, ne? To se divím. Takový troll bych čekal. Já to nejdřív oběhnu zvenčí. Přesně to je to, co očekávám od našich milovaných vývojářů. Přesně takovýhle věci. No jo, hezky venku to všechno nechte. Takovou čepičku, chudák. Hezký schovky máte, hezký máte schovky. Jasný, nahoře. Chybí poslední místnost, ve který jsem nebyl. Prosím. Ne, co mi ještě chybí? Tady je ta tady ty na světlech, já nesnáším, ty vole, hovada hnusný. Dobrý. A jdeme znovu.
No jo, no jo. Já nevím, jak to můžu přehlídnout vždycky, to je tak nechutný. Já vždycky najdu ty úplně nejvíc sofistikovaný, ty nejhůř schovaný, ale i tak nějaký přehlídnu. Tak, co tu máme dál? No jasný, hned nahoře nějaký. Venku jeden, druhý, šestý. Eu, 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 eu. A tenhle je dobře schovaný. Nebyl. Zase jeden. Co? Tři? Aj, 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 aj. Pič. Kurva, dostal Gusta vent. Tamhle je. To není... To je nereálný najít bez tutoriálu. Jak to mohl někdo najít? Ty vole, ale že jsem se tam koukal, jenomže to prostě není vidět. On tam, jenom když se tak jako dobře zhoupne, no, tak se mu tam ukáže hlava, to je všechno. Dobrý, poslední. Je tu poslední na řadě. A pak jako budu mít trofej, jo, to je všechno. Ho, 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 máme tady poslední show. Zase nahoře, tady. Umí rozsvěcet, hodnej. Chudáci. No jo, tady byl, tady byl, tady byl. Tak jo, to by bylo, to by bylo. Trofej moje, předpokládám. Za ní čekám, už se těším. Čiky, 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 čika. No jokaj, ať to klidně byl jokaj, nebo ne. Já mám fajfky, já mám trofej. O, no jo. Ta je ale dobrá, jako všechny jsou, že jo. Ale mám tady minulý Vánoce, bylo krásný video a máme tady další. Nádherný vánoční trofej, bohužel mi tady chybí Halloweenská 22, no. Avšak tento event, tento vánoční event skrývá ještě jednu věcičku, kterou jsme si neskusili, a to v příštím videu. Dámy a pánové, doufám, že se vám tohle video líbilo, doufám, že vám třeba pomohlo najít nějaký sněhuláčky, který se vám zatoulali, a mějte se hezky. Čus.